Teď se podíváme na správně pracující VR64 brýle s Commodorem 64 a hrou Street Defender. Právě se nahrává úvod ke hře a už se zobrazuje. V brýlích to vidíte takhle, ovšem trojrozměrně. Na monitoru takhle a je to to samé, co se zobrazuje v brýlích na displeji. Jak vidíte, nápis VR64 je posunutý proti druhému nápisu. Logo se tudíž jeví v jiné vzdálenosti, v jiné rovině. V brýlích opět vidíte jenom takhle tu jednu část. Obě oči se spojí do jednoho obrazu. Nahrajeme zbytek hry. Intro s hudbou přeskočíme. A teď se nám spustila hra. Vidíme opět to samé, co v brýlích. Potvory můžeme vraždit. V brýlích se údaje jeví zcela vepředu, stejně jako tady ta zeď baráku. Hory se jeví v pozadí. Ulice ubíhá opravdu dozadu. Potvory přibližující se objevují v různých úrovních, blíž a dál. Samozřejmě jsem nepřipojil joystick, takže nemůžu otáčet pohledem. Díváme se jenom do jedné ulice, ale to takhle na ukázku snad nevadí. 3D věm sice nejde ve videu jednoduše zprostředkovat. Vidíme průhled jenom jedním průzorem. Takhle to vypadá, když se koukáme 3D brýlích do ulice ve hře. A mohli by na nás vyběhnout nějaké příšery. A už běží. A postupně se přibližuje. A jich zabijem. Ještě by nás mohlo chtít potěšit ZX Spectrum. Připravíme si TZX Duino na nahrávání. Play. Program se nahrává na nahrání nějakých 27 sekund. Tohle jsou zorná pole, to, co kde bude probíhat potom herní akce, to, co uvidíme jako trojrozměrné pole v obou zornicích, takhle. Schválně zkusím ukázat skrz průzor brýlí. Ztrátě míče se nový míč zrychluje, takže je to pro mě trochu obtížnější hrát. Zároveň ukazovat, jak to vypadá v brýlích. Pozadí je dál než míč a pálka nebo cihly. Vypadá hra takhle. Musíme zaostřit.